Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry SnowRunner, zdravím všechny řidiče, řidičky, hráče a hráčky v další epizodii ze série SnowRunner tady na kanále Krobo. My jsme v 11. expanzi mapa Skandinávie a dneska začínáme zakázkou poslední úpravy. Máme dovést naposledy tady ten přívěs filmové hvězdy na místo natáčení. Je to z tohoto místa, to dneska povezeme sem. Je to kratoulinka jednoduchá zakázka, tady to vyložíme a potom se pustíme do převozu lanovek. Takže dneska uděláme tady tyto dva úkoly. Koukám, že tady mají plno vybavení filmaři. Tak pojďme na to, hele, zase si myslím, že to dneska moc nezabere. Možná ty lanovky, jak budu převážet, tak uvidíme, to třeba bude trošku dál, ale toto by měla být úplně pohodička. Po silnici tady s tím Freightlinerem, tyjo, nečekám žádný problémy, jako, jo. Tak pojďme na to, ať to stojí za to. Pěkně mě ty majáčky blikají, tak to má být. Pozor, tady. Dobrý, jo, akorát ty. Ty kráso! Tak pozor. Tak to bylo hodně mě to teda. Jo, hodně mě to převrhlo. Ty jo, tak to bylo. No to bylo tady toto, jasán, o to jsem se tam tak jako bouchl. A že se to nedá zadělat, člověče, tak to bylo pěkný, hezký. No a naštěstí jsem to zachránil. V poslední chvíli prostě. No, jedem dál teda. Jedem dál, pokračujeme. No a teď už to asi teda bude bez problému, jo. Nějaká komplikace se jako objevila. Nečekaná, zrádná. Tady budou dva mosty a nevím, jestli to bude, teď nevím, jestli to bude za tím druhým nebo před tím druhým, a to asi poznám. Budu číst terén. Tak, tady je továrna, já tady jedu jak ožralej. Jak kdybych něco pil, přitom jsem nic nepil. Tak. Opatrně, kamaráde, opatrně. Jako za mnou teda ten přívěs filmové hvězdy jako pěkně smíká. Tam se musím podívat. Já si myslím, že to je až za tím druhým mostem, jo. Pozor. Ne, počkej, takhle. Je to před tím prvním. Je to tady za tím prvním, před tím druhým. Tak jo. Tady to je, už to vidím. No, jak jsem říkal, dobrý. Jo, to je prostě, to se tady jako vůbec nevlízá. Takže tady doprava. Jo, to je ono. To je to natáčení. Teďka doleva. Nevím přesně, kam to tady mám zavést. Ježišmarja. No, se neřídí úplně dobře. Tak, jo, už to vidím. Myslím si, že tam doleva. Ale podívám se. Jo, tam doleva. Tak. Asi tady ten trigger. Poznáme. OK, takže 350 expu a 3450 peněz a mám 55 ze 67, takže mě chybí 12 úkolů, 84%. No a my se můžeme pustit do těch lanovek. Mám tady meka, nějak nakonfigurovanýho, není úplně teda v nejlepší kondici, ale tím toto odvezu. Mám tady i přívěs, takže ten si zapřáhnu, naložím lanovky. Já předpokládám, že se mě na toto ty čtyři lanovky jako vejdou, hele.
Tak. Podívám se ještě na ten úkol, že jsem ho správně celý pochopil. Ptačí perspektiva, má to jenom jednu fázi a jsou to ty 4 lanovky. Ty bych měl nabírat, dá se to tady obět? Jo, dá se to tady určitě obět. Ty bych měl nabírat tady, ty jsem už tady viděl ve skladu, takže objedu si tady tu skladovací halu. Takhle doprava. Tady na ten kládovej přívěs. Tak. Jo, tyhle vidle. Takže, jo, takže to bude na dvakrát. Aha. Tak to jsem nečekal. Že bude jedna na dvě pozice lanovečka. Tak to je trošku nešikovný, no. To je trošku nešikovný. Nebo nešikovný, já si myslím, že to... Na co bych to dal? No to bych stejně na nic nedal. To je jenom jako leda, že bych jel se super těžkým a... Nevím, jestli bych se tam se super těžkým chtěl jako motat. No, nevadí, tak to udělám na dvakrát. Nedá se nic dělat, hele. Nedá se nic dělat. Tady se musím dostat přes to, přes tunel, podívám se, kam to mám zavést. Jakože vypadají pěkně lanovečky, to je jako povedený náklad, čověče, moc povedený. Pozor, ať to tady nevyklopím. Ještě pár zatáček a jsme u tunelu. To už je tunel, ne? Tam vlevo. No, není. Vidím. Jo, tady už je značka tunel, tak dobrý. Jedu správně. Jo, tam už je tunel. Resort. No, mají to pěkně povedený, mají to pěkně udělaný ty lanovky, ty kabinky, to teda všechno čest, čověče. Jo, tyhle vidle, já to mám dovést až nahoru. Aha. No to tam jako dovezu úplně na pohodu, jo. Tady má takhle a vyjedu to nahoru. To je úplně na pohodičku. Tady mám nějakého dalšího Kenworta, takže kdyby se něco stalo, tak furt si mám jak pomáhat, no tak to bude úplně pohodová záležitost, čověče, to je spíš jenom takový, no dobrý, tak jdem na to. Nepředpokládám, že bych se v tom svahu nahoru tím sněhem měl nějak jako zásadně bořit. No uvidíme. Nebudu jako říkat hop, dokud jsem nepřeskočil, ale myslím si, že už jsou jako hodně, hodně rozběhlej v tom skoku. Když jsem nabral cestu k lyžařskému středisku a začneme stoupat nahoru. Jo, tady. Hele, fakt nečekám žádný... Katová oblast, značka. Nečekám žádný zásadní problémy. Pojďme se vejít do brány. Tak a jedem. No uvidíme, hele. Uvidíme, co to udělá nebo neudělá. Máme vyjet až nahoru. Pojedu těma brankama. Jsou rozjetý jak parní válec. Pojedu tady, tady jako nějaká cesta jakoby je vyjetá, to znamená už tady někdo jel přede mnou.
Zaber, kamaráde. Teď nevím, kudy tudy, ale tudy má, jo. Pojedu tudy má. Tak pojď. Tak tady to přesto nepojede, tak pojď. Ještě máme jako kus před sebou, takže... Tady asi bude chtít přejet doleva. No dobře, tady je nějaký první hrbůlek. Ale dávám v pohodě. Doleva, to jsou skokánky, tyhle vidle. No a jedu to na ten automat, jede to dobře. Teď bych se chtěl rozjet. Tak, teď bych se chtěl rozjet, abych to tady zase mohl jet. Takže zas na automat. Dobře. Dvojka, hodíš tam i trojáka. A jestli se to trošku teďka zlomí. Pojď. Výborný, jedeš dobře, už jsme tam za chvíli, kámo. Nevím jak za chvíli, ale já si myslím, že za chvíli. Tady tyto koukám, že tyto branky jsou hodně jako zasněžený, takže zajedu tady vlevo. To bude lepší. Nebude? No je to asi stejný. Ty kráso, tak teďka se mě ten návěs, teda ten přívěs jako pěkně jako málem převrátil. Hele, to je asi jedno. Nejlepší, jak ty si pod kopcem zařadíš dvojku. Hele, jede dobře, jo? To jako nemám nic proti němu, jede jako šikovně. Jen ten automat, to zdá se, že jako úplně bez problémů vyjede. No, já si zkusím u toho té druhé sady lanovek normálně vyzkouším toho Kenworta, kámo. To bude výzva. Tam to asi bylo vpravo lepší, tak nakonec mozím možná mezi těma modrejma, protože... Nevím, jak to... Možná mezi těma modrejma to bylo lepší. Vrátím se tady zpátky na tu modrou cestu. Ale to si myslím, že budu zapadat úplně stejně. To je asi jako prašť jako uhoď. Že? Asi jo, to se mně jenom zdálo, že to je lepší mezi těma modrejma. No a tady je ten vršek. Semka mám dojet. Dochází mě pomalu, ale jistě palivo. No tak ten Kenworth tady bude mít jako pěkný problémy. Ale já si to zkusím s ním, jako ať to je fakt, jako ať je to hráčský výzva. Já tam dole mám nějaký auto, kterým bych se mohl když tak jako vytáhnout. Pojď. No, už jsme nahoře. Zaplať pánbůh, že jsme nahoře. Pojď, ještě kousek, ty kráso. No, dobroš. No hele, toto mám dovezený a já si v té další epizodě schválně vytáhnu toho novýho Kenwortha, který nebude mít náho na ty přední kola, jako jo.
Já mám úplně stejný nastavení, stejnou přeborovku, uvidíme, jak to vyjede ten nebo ten, ať je to takový jako hráčský, takže na to se můžete těšit v té příští epizodě. Dneska už to dávat nebudu to zbytečně nějak prodlužovat tady, jo, mně dochází to palivo, proto on se tak seká. Takže dotankovat. Takže to bude určitě se máte na co těšit do toho příště. Kam je mám dát? Tady nahoru doleva. Já jsem si myslel, že je to někde doleva. Asi tady až tady nahoru. Jo. Nevidím tam zatím ten trigger. Ale je to tady někde tímto směrem. Počkej. Jo, teď jsem to přejel. No, dobře. Nevidím ten trigger. Tady to je asi. Takhle, asi tímto směrem. Takhle. Jo, tady je. No, tak to jako... Ty kráso! A ta poslední se mě... ta se mě svalila těsně předtím, než jsem to mohl vyložit. Tak jdeme. Aplikovat kotvu, nastavit jeřáb, ještě že to mám auto s jeřábem, tak to bylo hodně napínavý. Tak, jdeme opravit jeřáb, zabalit náklad, ne? A vybalit. No, a jak jsem říkal, ty druhý dvě lanovky si dovezeme v příští epizodě. Nebudu to už teďka zbytečně natahovat, protože ono to nějakou dobu zabere, takže máte se aspoň na co těšit, pojedeme s tím Kenworthem bez náhodou na přední kola, jinak si to zkusím dát úplně stejně. No, asi to nepojede líp, ale uvidíme, jestli to vyjedem nebo ne. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, mějte se fajn, no a zatím čau bando.